Nazdar muzíci, vítejte u možná i poslední části na náš simulátor na potápění, tak to koukám, na Lara Croft, takže Tomb Raider Underworld. Tak jdeme na to. Jak se to volá, já jsem to zapomněl po takové době. Tak co tu máme? Máme tady trošku tmu. Což se mi nelíbí. Tak. Wow. Nějaký demoniáci. Takový pěkný sošky. Bublá nám tady krásně vodička. A mě bolí v krčku. Ne, kecám, nejsem žádný kokot. Tak co tady máme? Nějaký lanový. Mečák. Aha, oni to držej. Ty, co se jdaš? Kurník. Jo, no, to lehcí. Je to zajímavější. Oni to držej, tak to bude nějak zvednout, ne? Stojí to, co to je? Šup, seberem to. Tak. Tady nějaký život, co se bude hodit? Seber to, holka. No, šup. Šup. Špatný čuplik. Tak. Košelada super extra silná. A jaká postavič? Tak, teď to tam holka. Ještě jeden, jo, ještě jeden tady jsem viděl. Tak. Severo. Tady nahoru. Jo. A bych to mohl zase mluvit bez tý pomoci, holka. Tak, to by bylo. Takže tady by teď mělo jít někde se něco zvednout. A že mi nebudou chtít sežrat tyhle ty příšery. Tak. Má pořádnou graceworku. Proč nemám ten kladivo? No? Nechci být pokousaný těma lepšinama. Pojďme zabít. Pohřebiště. Ty pojď taky. A kousnul mě. Není fér. A pak já jsem zabil tři kolegy nebo kolik. Tak ještě tady tenhle vytáhnem. Jestli půjde, aha, ten nepůjde, ten je vytažený podle všeho. Koukneme se na to, jak to tady mají v plánu naši přátelé. Tak, tohle bude. Tohle to si samozřejmě seberem. Koukujeme se po dalších. Co u tebe, kamaráde? Bude to zvednout? Asi jo, hele. Sorry. Kašliček. No, ty nemáš hlavu. To nic. Jo.
to vypadá, jsou všichni zvedlí. To tady trošku proskoumáme. Jak to? Se nemělo stát, musí být rychlejší, jo? A obijeme životy. Co máme tady? Jaký žeton? Aha, nepotřebujeme mít žetonu. Ještě jeden. Oh, ty vole, jsem se lek. Fuj. Hajzl jeden. Jenom to zatáhnu. Proto potřebujeme ty žetony. Schoval se tady ještě nějaký, neválí se tady, kolik jich budu potřebovat, 4. Tady to asi seberu, čtek prdu. Tak. Někde něco schovaného. Někdo něco viděl, tak mi to řekněte. Docela silnej prout. Je trošku na prd. No, se půjdeme podívat dovnitř. Pustí. A čím byla baterka? Co pak máme tady? Aha, nic. Tak jo, jdeme se koukat po žetonech. Abychom mohli stoupit na tu atrakci. Za to padá jízeval vzadu, se omlouvám, můj pes je totiž kokot. Hop, ne. Tak a? No, to byl teda zajímavý přeskok. O tom žádná. Je Lara trošku překvapila. Tak, hezky to zvládnem. Jako předtím vždycky. Já nevím, nepamatuju si, jestli jsem někdy něco dobře zvládnul. Ale podle všeho budu muset. Špatná strana. To ovládání ty kamery a toho pohybu z toho žebříku jsou trošku naprv, no ale... Co naděláš? Musíme to znova, no. Musíme to znova a líp. Tady neumí pohyb pohybovat se rychleji. Holka, rychlec, přidej, no. Jak žabička. Šup, nahoru. No, to už vypadalo líp. Nic. Super. A ty vejš? Vejš, už to asi nešlo. A tady máme kus artefaktu. Tak si ho seberem. No, bylo by super, kdyby někdy byly nějaký tyhle ty poháry oživovací.
Páč, ty jsou docela fajné. No, aspoň tohle. I když nevím, co to je. Neměla to chytit. Já si myslím, že to měla chytit. Ale asi se jí to nepovedlo, tak... prostě nechytila. Kudy bych mohl spadnout přímo do vody? Nikudy. No. Šikovná, no, to se ti povedlo výjimečně. I když mohlo to být lepší. Ona je vedle toho žebříku a on ho prostě nechytí. Ta hra nebyla dotažená do konce. To je to asi nejhorší díl. Tak, tohle bychom měli. A já se podívat dál. Svítíme si na to. Tak, co máme tu? Nic. Musíme ho tam narvat. Tak. Koukneme teďkon tady do téhle díry. Děkuji, to se mi hodí. To bude taky zase nějaký přeskakování přes různý ptákoviny, že jo? Tady je nějaká cestička. Koukneme tam. Samozřejmě vememe. Tady asi nikam neproplujem. Co pak máme tuhle? Cesta k pokladu? Jo, cesta k pokladu. Bereme poklad. Tady byl ještě jeden, ale kam zmizel. Jestli se to někde válí. Jestli to nebyl ten, co byl venku. To je možný. Tak. A koukneme zase někam jinam. Tak je. Byla hoba vzhůru. Tak. Tady rozkupem nějaký tyhle ty šuby. Tohle bude složitější. Možná. Nebude, pohodička. Tohle si vemem. Tohle taky. To ti nemohlo bolet. Pojď slezeš nahoru, když jsteš i dolů. Tak, máme dva tyty. Tak to asi budeme muset někam narvat.
Mejde, jedem. Já si vždycky leknu, když tady tenhle ten hajl po mně vyjede. To je snad horší než nějaký zombáci, tyhle. A jak nemá ten malinkatej, nebo má, nemá žádný baťužek. A jak to tam všechno narve, to je nádhera. Už i moderní střílečky počítají s tím, že to prostě ten typek všechno neunese a musí si sbírat vlastní cajky. Šup, a jdem na to. No, tak to bylo hezký. Jdem se tam podívat. Pak nám to tady schovávají. Nám zasli, už vidí. A jsem se jestli nevejdu. Žádný cajký hned. Jak to takový temný, jo, ta hra. Kudy nejdřív? Určitě sem. Koukujeme se takhle krásně doprava. Co by nás mohlo zajímat? Tak co pak tady bude? Zatím je to samý tunel. Děláte si prdel, že jsem jen kvůli tady tomuhle tomu prodal takovýhle kus cesty? No, jsem se vrátil zpátky, nevím. Zatím v zásadě jsem se možná i ztratil. Ne, zase takový blbec nejsem, ale... Mohlo by to tak být. Tak se tam kouknem. Spousta zajímavých tunelů. Tak tunel tam, tunel sem. Tak Alenka vyjíždí za zrcadlem. Samej tunílek. Samá příšera. No, to asi končí tato cesta. Ještě nějaký průchod. Hele. Zajímavý.
A já si tohle pro jistotu. Tady jsou tyhle ty stráčí. A mohli bychom tady zkusit rozkopat nějaký tyhle ty kokotky. Sebrat si tyhle ty cajky a pak se tam podíváme. Mohli by vyskákat nahoru, bylo by to rychlejší. Žádný se ani, mladá paní. Krásně nám svítí ručky. Tam asi něco mě udělá, když to tam svítilo, ne? Zadím odpí, že se tam něco musí udělat. Tak, jsme to rozkopali. To jsou ty muzici. Já tady musím zamířit. Jo, asi víc. Hm? Táčí. Tady to svítilo, ne? Ne? Počkej. Potřebuji volnou cestu, kurník vy. Šašci, jenom co jste to zač. Tady řveš. Ježveš, ukaž se. Je to taky zaseklej, ne? Co tam je? To je magor, ty vole, já nemůžu fungovat. Takhle, to nejde. Je tak... Ta hra má tak na piču, ty vole zase. Všichni mrtví. Počkej, já si tě zaměřím. Tím letím. Víte, jak je to zaseklý. Hej. Bek prdu. A normálně je to všechno to, nespadne najednou spadne, tohle se mi nelíbí. Takhle to nemůžeš dělat hrou. Už dělá něco kurvíš, tak to kurví pořádně a ne na půl. Tak, máme to jinou stranou a bude. Tak už to je hotový. Já se tam krásně vrátím. Takže vím, že bych tam něco asi budu potřebovat. Takže to je... Sere mě to. Sorry, ale sere mě, tohle to mě sere, člověk nemůže ani pořádně hrát, protože tam furt někam padá kvůli nějaký píčovině.
Jo, co ty děláš, kozine? Odkud se tam ten čurák vzal? Tamhle jeden je, já ho vidím, ale... Ten by byl poslední, ne? Do prdele. Já tady jako nevidím žádnýho... Co bych potřeboval. Hezky pomaličku. Tady jsem taky něco svítil. Svítí mi ruce, tak by tady něco měl udělat, a? Na druhé straně to není? Ne. Tak. Najdeme ještě jeden, určitě. Tady už jsme byli, to uděláme ještě jednou. Jsem myslel, že se nechytí. A uvidíme. Nikdo po nás nejde? Žádný zruda obruda. A? Tady to je. Ještě se tady koukneme, co tady rozkopem. Takhle bychom jí měli to vyhrát. Hezky, hezky bychom to měli jíst. Takhle to, no. Kecám hovna. Tak. No. Ghost Blaster. No? Takže je mi to líto, ale já to tady ukončím, protože před sebou ještě pár, možná, mám poslední epizodu před sebou máme, no. Takže, jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr, komentář a tyhle ty ostatní různé YouTube sračky. A uvidíme se příště. Takže nazdar.